Obnova lávky u průmyslovky se komplikuje. Po obnažení konstrukce se totiž projevily skryté vady, které se nedaly odhalit před zahájením prací. Diagnostika konstrukce odhalila poměrně závažné nedostatky. Stav výstuže té lávky je natolik vážně poškozený, že musí pravděpodobně dojít ke shození lávky a postavení lávky nové. Největší problémy jsou v tom, že chybí izolace z horní izolace na mostě. Tam vlastně spádová voda srážková měla stékat vlastně z mostu pryč, jenomže vsakovala do mostu. Druhá fatální chyba byla, že jsou nezainjektované předpínací kanálky. To je nejhorší, co se může stát u této konstrukce, protože v té vzduchové dutině, jakmile se tam dostane voda, tak okamžitě začnou rezavět. A třetí fatální chyba byla z výroby, kdy vlastně bylo velmi malé krytí betonu a předpínacích kanálků vlastně u konstrukce. To bylo zjištěno zřejmě, když v díly vlastně opouštěli výrobu a tak celé všechno vlastně neprodyšně uzavřeli sanací. Tím pádem vlhkost vnikala do mostu, neměla kam se vypařit a výstuž vesele korodovala, až se stal tady tento stav. Důvodem takového stavu je podle odborníků zejména nedostatečný stavební dozor při stavbě lávky, na které se v roce 1970 u příležitosti 25. výročí osvobození podíleli i brigádníci v rámci akce Z. My jsme za tím účelem zadali další oponentní posudek. Poté, co jsme se od statika dozvěděli tento výrok, kdy bylo nařízeno zastavení stavebních prací a komplexní uzavření lávky, tak čekáme teďka na výsledek kontrolního posudku, kde čekáme, zda se potvrdí opravdu nutnost demolice stávající lávky. Město Vsetín vysoutěžilo opravu lávky za 19 milionů korun. V případě nutnosti demolice se bude muset zpracovat takzvaný demoliční výměr. Obezřetnost je v tomto případě na místě i z toho důvodu, že se jedná o podobnou konstrukci, jaká byla použita i u zřícených mostů v Pražské Troji nebo v Janově.